prarodiče a ostatní občané z naší obce i z okolních obcí. Jsem velice rád, že vás můžu přivítat na dnešním dětském dnu tady u nás v Kaňovicích, který děláme po roce znovu. Tentokrát máme ale novinku, takže na úvod vystoupí divadelní soubor z Kaňovic, který vám zahraje kus Červená kulka. Takže věnujte pozornost tomto unikátnímu souboru, který vznikl tak nějak spontánně a doufám, že bude mít úspěch. No a potom budou následovat soutěže pro děti, kde tady je, zde je Stardagetten stán a tady jsou jednotlivých 8 stanovišť. Děti to obejdou, dostanou klasicky razítka a další věci, odměnu. No a pak bude následovat volná zábava, DJ Václav Gregor vám tady předvede nějaké, ano, nějaké kinder diskotéku. Takže děkuju vám za a pěkně se bavte. Co to bylo? Ten listíše.
čustilo třoví, kde pak asi přebývá stařenka šedivá. Za černým vršem, pod velkým smrkem, až vzadu. Starou matraci, u tento mrtvý dáci.
starou matrací bude země hlídací. Tak to má, počkej,